Tak ahoj ultrabajkeři, po druhé zdravíme ze Slovenska, čeká nás další pátá jarní výzva tři místa typu do Dunaje, kterou nám připravil Vladu Blšták. Tak Vladu, co jsi připravil pro ultrabajkery? Tak můžu se těšit na krásnou rovinu při Nezidarskom jazere s veľa veternými elektrárňami a s pekným fučákom do tváre. Žiadne kopce nebudú, takže vrchárske prémie sme vynechali tento raz a pekne pojedu proti vetru. Máme tu Maru Dočekala, loňského držitele Červené Lucerny. Tak Maru, jak vidíš své šance na obhajobu? Šance na obhajobu vidím dostatečně veliké. Tak celebritou dnešní akce je slovenský cyklocestovatel Laco Branický. Po půlročním tripu po Evropě, teďka 5 týdnů v Maroku. Jak probíhá návrat do reality? No, zatiaľ neprobieha žiadne vôbec návrat do reality, lebo pred 2 dňami som sa vrátil, dneska som tu na tejto tvojej akcii a za nejaký týždeň alebo 10 dní idem na RTSK, čo je taký pretek vytrvalostný v rámci Slovenska. Karmana Hamšíková, jsi evidentne pripravená na chladné vietrné počasí. Si tešíš na slovenský vietor? Áno, určite není nic, na co bych se těšila více. Jsme připraveni, nic nás nepřekvapí a doufáme, že to přežijeme. Slavnostní číslo 1000. Ďakujem pekne. Budem sa snažiť. Komunita ultrabajkerov je obrovská. Za 4 roky. OK. To je super, hej. Nejde to? Nejde to dneska? Další trojice, pojďte borci, pojď. Pojď, ženě, minuta, druhá. Pojď, Vráňo, pojď. Pojď. Pojď, klop to pořádně. Míčku, tak to uši nejsou zalehli ještě. Nemusíme se fénovat celý týden, ne teďka. To mě aspoň čas na výdech nutí, ne? Ty tyčinka, svačinka. Počkáme na vlak, jdeme dál. Jsme to lepší než tam ti závodníci, co? Tak povinná zastávka u hvězdičky s legendou cyklistiky Eddie Merckx. Tak dobře, borci, dobře. Tak 70 km do cíle, oči. Měl 70 do 20. Máte ještě palivo? Valte. Ještě 70. Jo. Tak kilák a půl do cíle, to už udržíš, ne? Racho dostal krče, tak jsem dostal zelenu. Hahahaha.
Máme tu vítěze krátké trasy, 160 kiláků za 5 hodin a 3 minuty v podání Kuby a Jando. Jando, hej. Tak jako, jaké to bylo na větru? A tam dobré, tam jsme letěli 40-45 takmer bez nějaké roboty. Potom pri tom, jak jsme fotili ten majáčik, tak tam už jsme věděli, že nás čaká drina. Za začátku to bylo ještě dobré, lebo to bylo jen počák, takže stále dobré. Ale potom to přišlo, musel jsem jít lehké prevody, jak do kopca po rovině, takže... Příjezd druhého finishera krátké trasy Honza Vjatcovský. Ztráta zhruba 4 minuty. Pojď do cíle. Na práce. Brácha ujel sice, ale vítej v cíli. Dobré. Máme tu vítěze Davida Čeháka a Roberta Boháče. Tak jaká byla nedělní výška po Rakousku? Nedělní výška byla dobrá, s Robertem jsme odjeli, pak jsme střídali až do konce. Tak bylo trošku chyběla čára na ten spurt závěrečný. Robert vyhrál kolik od centimetr? Musíš rozdát. Ale dnešní deň by som chcel túto výhru venovať hlavne mojej priateľke. Toto na to všetko milujem. Mám pre ňu jeden krásny darček, keď môžem. Užite. A ty som si to pozvať na svoj, poďte asi. Čaute, tak Lenka Suchánková s Katkou Chaloupkovou, tak na co budete nejvíc vzpomínat dneska? Na ten závěr, kdy už jsme necítili vůbec nic. A na vítr. Pátá jarní výzva, hlavní trasa, finisher. A před týdnem to bylo lepší počástko než dneska. To bylo azuro dneska, ta pachytnice, tam to bylo z SBS. Jako, ta cesta zpátky semka, tam to šlo k jezeru, ale od jezera sem. Takže takovýhle byly 3 státy podle Dunaje, do cíle dorazilo 29 finisherů. Ještě jenom děkuju Vlado za parádní práci. Myslím, že ta bajkeři budou mít na co vzpomínat a jak jsi to ty užil v roli spolupořadatele, fotografa. Vzhledem na počasí, větr a zimu, tak možná je lepší jako ty, co tam šli. Ale děkujem všem, kteří tu dobojovali a velký respekt, lebo nebyli ideální. Kdyby to bylo jednoduché, tak by to bylo ano. Takže díky.